já jsem Katě z blogu Mama Life a dneska jsme se vydali na oslí stezku do Svárova, který najdete západně od Prahy. Na začátku nás čekala komentovaná prohlídka farmy, kde mají několik druhů oslíků, včetně vzácného francouzského obřího osla, ale najdete tu i další zvířátka, třeba kozičky a čuníka. A po prohlídce farmy jsme si oslíky společně připravili na procházku a dostali instruktáž o tom, jak ho vést a jak se k němu chovat. To jsme si nakonec natrénovali i na překážkové dráze. S oslíkem jsme nakonec vyrazili na túru do přírodního parku, která byla dlouhá asi 5 kilometrů. Jde opravdu o nádhernou přírodu a máte se tam čím kochat. Děti do 40 kg mohou jet v sedle, a tak si to Barunka s Honzíkem moc užili. Cestou došlo i dokonce na opravdové terénní překážky, jako přechod přes potok. No a odměnou nám byl na závěr piknik. Skvělé sýry, tvarohy, pomazánky, dobrá káva, čaj a různé pití. Naše návštěva oslí farmy i s procházkou a piknikem trvala necelé 4 hodinky a fakt se nám to moc líbilo. Děti si vyzkoušeli i vedení oslíka, jízdu na něm a hlavně si připomněli, jak důležité je chovat se ke zvířatům citlivě a s respektem. Baru, jak se jmenovali naši oslíci? Tatínka s Bobíkem, byli to manželé a Bobík byl veliký zachránce, zachránil to látko před vodčákem. Takže my fakt moc doporučujeme oslí stezku. Ahoj!